No crees, Nocker. no. Bush. Nocker is Alpha. Alpha 1. Bush. Livan je to... Livan je to srdíčko 417, je fakt superový. Já vím. Já jsem zapomněl. No a škoda, že se na to nezobrazuje ten granát, tyjo ty. Prostě komu nedala trošku význam. Nagy má granát. Já mám. To neřeš. Já ho nevidím. Na pravý ruce. Discord řeší, že i logo Discordu. Na to vím prepadá, že bych se mal ten kamarád je napsat. No, dobrý. Nebo nejsi nenastavující z unit. To nastavení. No ale možná bude to ne, já to nemám. Tak jdem nebo budem? Kecka. Záleží, kdo tomu velí. Liv, to je pro mě... No, ty va, to je... Pokajme si na něho. Tak pravděpodobně, když si vezmeme teďka ty člun, tak, za, tak my vyplujem, no... Jen co je dostupný, takže na nord směrem. Takže budem, šli bychom nejdřív, co by bylo nejlepší, když potom bychom šli na bravo. Maximálně, jestli je tohle vyloženě místo... Prioritně máme alfu, se mi zdá. No, na bodě alfa, nevím, jestli je to úplně přesně, kde se to nachází. Vzhledem k tomu, že jsou tam ty budovky, tak typuje, že ano. Když tam má být to pevně. Tak, tak když se na to podívám, tak jedině, kdyby jsme tady vypluli hore a šli zhruba na ten... No, jaký jsou rádia? Jako typ rádia? To je přímo dvojky. To je přímo je... Hej, ako to, že to máš červené? To je nevím. Ano, prostě to nějak vezmeme a třeba přistaneme tady. Když to bude možný, hlavně já nevím vůbec jak to tam vypadá, takže je to okay, dost na hovno. Marko 102 ček. Tak ty máš čovat, já jenom navrhuju. Co se stalo? Jeden je pod molem, hele. Jo, už je zase na hodě. Počkej, jak on to zase, to je taková točka. A nic. Tak tíhle posítko, že bych kutil, ty dostane všude. A to vědě, já mám to, jo. Já máme nebo?
Myslím, že už o nás neví. OK, Alfa jde první, něco, když tak nějaký rozestavíš, tak udělejte rojnici dvojto. Já se řekám Gčko, tam mám medika. Ale OK. Tak, to má. No, to má. Marko, to je u vás? Není. Nebo nevím, proč já asi ho mám opět. Bacha, kontakt, karta, komba. Dva, tři. Zemi. Jedna patrola míří na south, na west. Jedna člena patrola na south. Další ano, dvě člena, jde směrem k nám. Další tři člena, jde směrem. Blízko. Jestli máte vizuál, to je open fire. Pevně z čisto. Jdu na po levý straně, no, takže tady pozor. Poslední dvěko je prázdné. Takhle skvěl.
se aspoň trošku zastříleli, tak jednu spolu. Žatan lesor! Antan! Confirmi! A jednu odsaď. Shut down. Antony. To dva majú oni, stovka je spoločná pre oba tými. Nemáš nadstavenejšie pod, lebo nejak strašne, nejak ticho ťa počujem strašne. Je na vás vždycky videli, že? Počkaj. Zabehol tam pri ten malý bunker, takže ho nevidím presne. Antony! Aum! Neviem. Antony! Resistance, resistance! Se zpět, spadlo mi testo. Antan! Viens reçu! Thank you.
a teďka budou obíhat ty kameny. Podlíle tohle, ty vole. Dobrý kuci, budeme se přesouvat k vám. Rozumím, s Markosem to právě obcházíme k některému. Člověk má strané zásobníky a stejně, ale to je za chvilku v prdeli, jo. Žer granáty, pičo. Tak, ten byl hodně krátký. Tak, a poslední vám tam pošlu. Endomor. En route. Reçu. Entendu. En route. Un de moins. Thank you.
Rapport. On a un homme par terre. Avancez de 200 mètres sur la droite. Homme à terre. Se dokončí a něco vytáhne to. Skup nějaké se rozkaz s těma keškama, něčí nebo? Tady tým je Alfa pro Base with message. Tým je Alfa, základna. Tady týmy Alfa pro Base Split na ostrově Alfa jsme našli několik kešek s hromadou munice a pár zbraní. Zajistili jsme již tak zhruba okolí těch bunkrů ve centru toho ostrova, jinak zatím jsme čistý. Co máme když tak udělat s těma bednama, over? Alfa, pokud to bude možný, tak ty bedny se pokud chce zničit. Ty mi Alfa rozumí, over. Není to zaufí chvíba.
máš zlámaný nohy? Vydal někdo jakoby odpálili ručně. Jako už to nějako kouří, tak já bych řekl, že asi zem s tím souhlasím. Takže je to bělý smog. Ok, kluci pravděpodobně jsou bez ním. Tady tým je Alfa pro baseplate, kešky jsou zničený, přesouváme se na další bod, over. Alfa, rozumíme. Až budete na ostrově, dejte vědět. Alfa, rozumí, over. Pokud ne, pokud se nepotřebujete, pojď dobrat teda munici. OK, v pohodě, tak se přesouváme teďka ke šlumu, jo? Thank you.
Jo, tak u mě zůstaňte a když je mají sobotce, tak lídají okolí. Už mám trochu tretinu, čiže ještě chvíločku. Jo, rozumím. Ještě chvíločku. Hotovo. Dí, Markos. Jaký jsem ten?
Kamčatka a kontakt Nordist. Ty jsi asi velmi nudil mě tedy. Ano, já to jako budu tady špatně. Že by to nebylo naše pracovnické. Je tady nějaký vztah, který se na to věří. Když tak u nás to čistí, můžeme pokračovat dál.
co my budeme brát, co jsou ty věžích a... je celice, že já pan se musím podpořit, ten typu mám celkem. No tak právě přemýšlím, jestli Vili vám šel s námi, jelikož já moc nic, abyste tam mohl rovnou sebrat zbraň, že jo? Já mám celkem já mám 8 plus 1. Já mám 8 plus 1. Když tak, Ivane, půjdeš když tak se mnou a se mnou v Brenovi ještě jednou. Vezmi jednoho člověka s náma, jo. Jinak ten Nagisan a Knocker pravděpodobně nás budou podporovat. Díky, pane, díky zpátky. To je dobré, dobře, podívej se ke škůdci.
Charlie, vzor. Anatandor. Un de moins. En attente d'ordre. En route. Compris.
když to tady týmy Alfa Bravo pro Basement Message. Základ nás slyší. Entendu. Jsme pravíce do zdržení komunikace, mám mě tady kontakt. Nacházíme se na bodě, v kompozu na bodě Bravo. Přiští nás to nepřátelé, naše jsme hromadu ještě. Máme prostě postupat stejně jako na bodě Alfa Over. A tím je Alfa Bravo, o to se už nestarejte, vyčkejte tam, než přijedou zajišťovací jednotky. Do té doby se snažte to místo udržet, myslím si, že syndikát to bude chtít zpátky. Chtějí mi Alfa Bravo, rozumí. Готов действовать. Жду. Жду приказа. Un de moins. Six. Cet hélicoptère.
Ясно, приступай. Так точно. Ясно, приступай. Alfa Bravo, pro base plate message. Alfa Bravo, slyšíme. Tady týmy Alfa Bravo, za jak dlouho jste přidorazí na bod Bravo naše jednotky, over. Alfa Bravo, počítejte tak 10 až 15 minut. Týmy Alfa Bravo, rozumí, over. Nicméně Alfa Bravo, dávejte si pozor, máme tu zprávy, že syndikát je opravdu hrozně naštvaný, takže na vás posílá opravdu všechno, co má v oblasti, takže čekejte i nějaký speciálnější síly, protože začali tady hodně vyvádět, co máme na leteckých snímkách. Au. Ty mi Alfa Bravo rozumí.
Entendu. Reçu. Tady base play tram. Já týmy Alfa Bravo pro base play. Tam je v oblasti na bodě Bravo naší UHáčkovou vrch. Potvrzujem Alfa, to jsou ty zajišťovací týmy. Nechte jim volný přistání. Týmy Alfa Bravo, rozumím. Zajišťovací tým je na základně, máme nepřátel na southwest, south až southeast, nepřátelské jednotky syndikátu. Alfa Bravo, rozumíme, pomůž se když tak ještě zajišťovacím týmu, zneškodně ty kontakty a pak už tu zprávu přenecháte jim. Týmy Alfa Bravo, rozumí, over.
kurva, za co hlava. Tady týmy Alfa Bravo, probej split. Báze je zajištěna, předáváme štafetu zajišťovacímu týmu, když tak, jestli bude pokračovat, jestli budeme mít další rozkazy, že a pak tak jestli můžeme požádat o resupply over. Alfa Bravo, rozumíme, zůstaňte na místě, počítejte s tím, že resupply dorazí tak do několika hodin. Bych tým Alfa Bravo rozumím. Ani som nestihol sak. No nic no. Některé věci se nemění.